Já zdravím u dalšího videa dneska. Tady máme Q&A. Mám tady připravené nějaké otázky, které mi psali lidi na Instagram a my si na ně jdeme odpovědět. Jo. Takže první informace, co bych chtěl říct, tak příští měsíc mi vychází nový album 27.2., což je na moje narozky, takže si určitě poslechni a budu moc rád za to a to je asi všechno. Jdeme se vrhnout na ty otázečky. První otázka, co tady máme, tak jestli bych něco změnil ve své minulosti. Je to těžká otázka celkem, ale určitě bych něco změnil ve své minulosti. Změnil bych něco a nevím, co bych tomu řekl, prostě asi změnil. Další otázka, jaký typ hudby hodlám do budoucna zkusit. A je to celkem jako těžká otázka, ale dokážu na ně odpovědět. Pop rock, nebo něco takového, pop punk, bedroom pop, ale na to nemám ještě komponentu, aby to znělo fakt tak, jak já chci, takže můžu jenom zkoušet a trénovat nebo něco takového. Takže to je všechno. Další otázka, co tady máme, tak je, jako mám délku P. Další otázka je, co mě vedlo k tomu dělat muziku. Byl můj vzor, Falcon, začal dělat hudbu a já jsem chtěl být jako stejný. Další otázka a možná předposlední. Jak mě napadlo jméno Elevated. K tomuhle je takový delší příběh možná. A to, že Elevated už nebude, ale na Spotify Elevated a na normálním YouTube channelu, kde už se nejmenuji Elevated, ale budete to mít prostě v popisku. Tak ty tracky, které jsem udělal, nebo alba, nebo EPčka, tak tam zůstanou a nebude se nic měnit, jenom rebrand. Když mluvíme o tom rebrandu, tak máme Instagram s klukama a YouTube channel, nový start, nebo takový alter ego, takže se na to určitě podívejte. Vydáváme album a pracujeme na tom a doufám, že to bude jako skvělý a moc se těším, až to vydáme, takže tak. Myslím, že předposlední otázka a to je, kolik mám kiss count a proč. No tak nevím, kolik mám kiss count ani proč, řeknu jenom, že asi láska a tak. I když v poslední době jakoby už nevěřím na něco takového, jako je láska, protože je celkem lidi, kteří jsem jakoby miloval asi, dokázali jakoby dost hodně zlomit, proto dělám hudbu asi. To je asi jakoby to, proč jsem to začal dělat, že tu hudbu, ale to je jakoby jednou. Poslední otázka, co tady dneska máme, není to úplně poslední věc v tomhle videu, to ještě uvidíte za chvíli. Poslední otázka, kterou tady máme, největší sen, kterýho chceš dosáhnout. Hudbu přestanu dělat, až prostě bude dost lova, budu se cítit komfortně a už nebudu mít žádný psychický problémy, ale můj největší sen, kterýho bych teď chtěl dosáhnout, tak je jakoby asi se dostat na střední školu, už se to jakoby tak nějak blíží, přijímačka a takový ten stresový jakoby faktor, jakoby, který mě úplně jakoby vyladí zase úplně dohoven a už mi nebude tak skvěle jako třeba teď, takže se propadnu do nejnižšího bodu svého života zase možná, a možná ne, jo, protože bude léto, bude jaro, zase prostě se budeme život užívat víc než v zimě a jakoby napěte prostě na podzem. Je aktuálně to, abych se dostal na střední, pak můj největší sen je, abych přestal v tomhle roce přestal dělat hudbu, protože to je fakt jako moje závislost mi přijde a nevím, jestli na střední škole lidi budou tak akceptovat to, proč to dělám, prostě tak. Dobrý, a poslední otázka, kterou tady máme, a nebudu nikoho jmenovat nebo ukazovat, kdo to napsal, nebo tak něco, jak by tady. Poslední otázka. Mě by jenom zajímalo, kolik těch posledních otázek už bylo, kurva. Je celkem seriózní a je hodně seriózní a musím ji rozebrat úplně do podrobna. Kdy bude Introvert na Spotify a ostatních platformách? Ne. Nebude. Fako. Prostě Introverta jsem stáhl, protože to byla fakt prostě se mi ten track nelíbil, i když může někdo říkat, že byl dobrý. Mně osobně se nelíbil a když se mně něco osobně nelíbí a já tu hudbu tvořím, tam asi nenechám úplně tu songu, nevím. Doporučuji vám nedělat hudbu a neříkat to s lidem, který máte v okolí každý den. Určitě musíte dávat drinking time určitě, protože jak budete dehydratovaný jak svině. Teď mám takový nápad, protože videa netvořím jakoby denně, jenom prostě někdy, když se nudím, tak něco natočím. Zrovna tohle video je jakoby takový příklad, že prostě když se nudím, tak něco natočím, protože teď jsem dlouho nenahrával a hrozně mě to nebaví nahrávat. Informace, kterou jsem chtěl říct, no tak to je
že bychom mohli jakoby prostě výstřihy ze streamu dávat na YouTube, protože teď jakoby občas streamu o víkendy Rocket League, protože jakoby mě to učí mý kamarádi. Mohli bychom sem dávat nějaký výstřihy a nějaký editky a tak, jo. Takže budu Rocket League YouTuber lidi a tak. MTAD, což je náš nový label, s klukama, se kterýma tvořím hudbu už nějakou dobu. Všechny odkazy máte dole v popisku, takže budu moc rád, když dáte odběr mě na kanál, sem na kanál, like, když dáte, kurva, a napíšete komentář. Jsem dával pok a mám prostě jak to piču. No a to je pro dnešní video asi všechno. Já děkuji, že jste se dokoukali až do konce. Budu moc rád za ten like, za odběr, když nás budete sledovat na našich sociálních sítích a když se poslechnete můj nový single a album až vyjde. A krásný zbytek na lidičky.